Ano, teď je to čubinka. Výborně. Teď je to super. A jak tahá? To je dobře, ano. Výborně, to je dobře. Ano. Chce mi to dát? Dobře, držo! Tak, to je ono, držo! To je ono, držo! Tak! Držo, to je ono! Držo, to je ono! Tak, držo hezky! Super! Super! Ano! Meta! Šeta nemůže vyhrát. Až maketě, dobrá. Ano, je to dobrá. To je dobře. Ano. Dráždí. Pak si tam pustím, jo? Tak jsem připravený. Jo, pojď. A pod maketě potom uteč, jo? Jo. Rýdě. Tam si pustíme. Ty doufám pojď na druhou stranu, jo? No?